Diváci, prosím vás, ještě než začneme, něco vám řeknu. Pane Uhlíř, my dneska nezačínáme. Já nevím, já to tady neorganizuju. Diváci, prosím vás, ještě než zatím začneme. Zatím jsme vždycky začínali my. Jenomže já teď cítím potřebu divákům co si říct. Ale my cítíme potřebu zpívat. Jenže moje potřeba je potřebnější. Diváci, prosím vás, ještě než začneme... Tak nezačínáme. Děvčata, zase začínáte. Jo, vždycky přece začínáme. Šaráda, šaráda, různá kouzla ovládá. Je to naše nejzamilovanější písnička. A víte, že jsem jí složil já? Víme, však jste taky náš nejzamilovanější skladatel. Děvčata, víte co? Začínáte. Ale rychle, rychle, čas kvačí. Diváci, prosím vás, pak vám něco řeknu. Teda, děvčata, děvčata, když jsem říkal rychle, rychle, tak jsem myslel rychle se připravit a rychle nastoupit. Když vy jste mi z té písničky udělali pomalu morzeovku. Děvčata, děvčata, váš nejoblíbenější skladatel se na vás hněvá. Diváci, prosím vás, ještě než začneme, něco vám řeknu. Důležitá věc. Já vás chci varovat... Ještě dřív, než bude pozdě. Už je pozdě. Můžete vyprat prádlo tak, aby bylo skutečně... Včera jsme vás požádali, abyste vyprala polovinu španového prádla tak nejlíp, jak je to jen možné. Už léta peru ve stejném prášku a prádlo vypadá čistě a bíle. Tak zkusíme, co dokáže náš nový prací prostředek. Na ubrousku uděláme uzel. Prosím. Vložíme do kapsy košile a dáme do pračky. Vážení přátelé, dnes začínáme poněkud smutněji. Obrovský rozmach tržní ekonomiky už má své první oběti. Průměrný český mozek není schopen absorbovat tu spoustu informací, které na něj útočí ze všech stran. A tak se stane, že některý mozek to holt nevydrží. Skvěle! Ta je ale bílá! To je rozdíl! A jak báječně voní! Zářivě bílé prádlo! Evropská jednička! Děvčata, prosím vás, vemte ho dozadu, nějak ho tam dejte dohromady, tohle to nejde přece. A bez namáčení! Diváci, teď vám něco řeknu. Já jsem si totiž všim, že vás sem pouštějí bez jakýkoliv kontroly. Opravdu. Se může přijít prakticky každý. Jo? Opravdu. A co my o vás víme? Nic. Publikum. Publikum může být dobrý a špatný, že jo? Když se náhodou stane, pořád se nepovede, může za to publikum.
To je ten známý princip kolektivní viny. No, proto jsem se rozhodl, že si vás tady trošku prověřím. Nebojte se, nebudu nikoho diskriminovat. Nejdříve si prověřím barvu pleti. Pane Ulíš, tady máte tuhle na kontrolu publiky. O nic nejde zatím. Akorát si některý z vás lehce oťuknu. Cikánský baron! Mě každá cikán! Ty jsi se už úplně zbláznil. Co je zase tohle? Co by to bylo? To je cikánský baron, to každý zná. Co tě to pro boha napadlo? To nenapadlo mě. To napadlo Johana Strause. Strauss, skladatel, klasik. A představ si, že celou jednu operetu věnoval cikánům. To se asi hodně nepovedlo. A ono, Bůh ví, jestli mi věnoval. Jestli můj cikáni neukradli. Nevím, proč by cikáni Strausovi kradli Ausgerechnet operetu. Šel v noci po Václaváku, kde se mu čouhá z kapsy a až doma zjistili, že je to opereta. No. Teoreticky. Teoreticky, i kdyby se Strauss ve své době v noci prošel po Václaváku, tak by mu nikdo nic neukradl. Protože tenkrát byl na Václaváku v noci klid a pořádek. Jenomže tenkrát byl taky ministrem vnitra Rada Vacátko. No jo, proč tam na tom Václaváku není klid a pořádek dneska? Kde jsou ty ministři? To nevím. Kde jsou ty ministři? Ale vím, že v kiosku jeden Rom prodával langoše a provokativně přitom zpíval Sedí sokol na Javory. No jo, hold, chybí respekt. No? A od tebe to sedí teda. Se na sebe podívej, jak vypadáš. Já vím, že ty to tak nemyslíš. Ale co divák, který si pustí televizi později, co vidí? Postarší skinhead? Zjevně tedy ne vlastní vinou. Vítá publikum holí. Prosím tě, to je jenom taková legrace. Teď všichni vědí, že já jsem snášenlivej. Teď já bych to holí ani nikoho neuhodil. A navíc jsou všichni bílí. Kdyby ty jsi byl skladatel Strausova formátu, už dávno by si pro jistotu cikánům něco věnoval, nějaký to dílo. A to Strauss nebyl zdaleka jediný, který to udělal. To cikáni už mají víc těch děl. Cikáni mají už děla? Uměleckých děl. Jakože tak cikánský baron, fajn, ale třeba film Cikáni jdou do nebe. A nebo písnička známá, Vackova cikánka. No? To je vlastně pravda. Když mohl Vacek, to by nemohl Uhlíř, že? A? No, Vacek složil cikánku, já složím cikána. To holí? Prsta má. Prstama na pijáně. Aha. No, si ho odevřu a začnu. A dal bych tam člověče lásku a porozumění bych tam dal. Dobře. Aroma? Aroma tam bude silný, určitě. Ale ne. Ptám se, co tam dáme, tak lásku a Roma tam dáme taky do ty písničky, jsem se ptal. A klidně. Ale kvůli rovnováze bych tam dal aspoň jednoho skýna. Tak jeden. Tisíc voltů, tisíc ohmů proudí v žilách bratrů Rómu. Žádné strany, žádné klany, já jsem vsadil na cikány.
Oblík jsem si starý džíny, zamíchal jsem mezi skýny. Vím, že mě mají skýni rádi, skýni jsou mý kamarádi. Rom a skín, skín a rom, mrak a stín, blesk a hrom. Rom a skín a rom, nějakej čas lítaj v tom. Rom a skín, skín a rom, mrak a skín, blesk a hrom. Nové hnutí bez nálepky, Rómové a holé lebky, netlučou se po palici, spojili se v koalici. Pojďme se dát dohromady, kluci, holky, starý, mladý. Ubyde, tím jsme si jisti, aspoň kousek nenávisti. Rom a skín, skín a rom, mrak a stín, blesk a hrom. Rom a skín, skín a rom, nějakej čas lítaj v tom. Rom a skín, a rom, mrak a stín, blesk a hrom. Rom a stín, stín a rom, nějakej čas lítaj v tom. Pojďme se dát dohromady, kluci, holky, starý, mladý. Tu bude tím jsme si jistí, aspoň kousek nenávisti. Pojďme se dát dohromady. Vážení přátelé. Počkej moment, ještě takový dovětek k té písničce bych řekl. Milí Rómové, já vás chci ujistit, že proti vám nic nemám, naopak. Milí skýni, i já bych vás chtěl ujistit, že proti vám taky nic nemám, naopak. No, ale já si myslím, že už to bylo zbytečný, že to stejně neslyšeli. Co pak tyhle lidi nekoukají na televizi, nebo co? Ale to oni určitě koukali, ale teď už jsou na cestě sem. Že by se jim tak líbila ta písnička, to bych měl radost. No, už si sem běžej pro noty. Ale však, až oni budou za dveřma, určitě o sobě dají vědět. Zatím, pokud vím, tam nejsou. Ale je za těmi dveřmi náš první dnešní host. Živý důkaz, že zpěv už není zdaleka výsadou profesionálních zpěváků. Zpívat vám totiž bude rektor Akademie výtvarných umění, profesor Milan Knížák. Kříž je lidem a na obtíž, padá do nebe pták a ten má k Bohu blíž. Bože, pozor, dej, láska. Bože, lásku dej,
letí do duhy ší. Někdo v tom mraku bí, padá do vody meč, jen tuhle vodu pí. Bože, pozor, dej, láska, hoře. Bože, lásku, dej, orla, moře. Do smutku tak při srdce a bodák padá do štěstí svět z opia dělá mák. Bože, pozor, Bože, lásku, dej, horno, moře. Pane profesor, já se vás zeptám, protože si myslím, že kdekdo z přítomných diváků a i doma z diváků by se vás na to asi zeptal. Proč vy, člověk, jak si můžu říct, s určitým postavením rektor akademie, těch není moc, proč vy jste se pustil na takový ten tenkej led, který mu říkáme pop music? Tak já jsem hudbu dělal skoro vždycky, to je jedna část mé práce. Dokonce jsem měl kapelu, a to prvně, že mi bylo asi 12 let. Potom, když mě bylo... To jsou oni tady, ne? No, vypadaj na to, že tolik pamatuju. Ale tak byli jim podobný. Ano, ano, ano. Pak ještě jednu takovou divokou aktuál, která byla od roku 67 nahoru. Ano. A která vlastně dělala takovou hudbu, která i dneska by možná měla potíže jako s tím, jak by byla přijímána, že byla divá a tak dále. A když jsem v roce 87 dostal pásový opar do uší, aha, a začal jsem hluchnout, ano, tak jsem řekl, ještě jsem nesložil žádnou písničku, jako žádný pop music. Ano. A jelikož správný předpoklad pro to, aby člověk mohl komponovat, je hluchota, ano, jako Beethovena, Smetana a další, ano, tak jsem napsal okamžitě nějaký šláger. No, ano. A to se mi tak strašně zalíbilo, že jsem psal šlágry pro naše hvězdy, které nikdy neviděli, nespívali. A potom jsem potkal pana Rytíře, ano, který jako po ročním přemýšlení usoudil, že bych to měl zpívat sám. Ano. No a největší důvod, proč tady dělám pop music, je ta, že v pop music jsou sami krásní lidé. Ano. A být krásným je i mým krásným přáním. Ano. No, mně se na tom spíš líbí, jako, že jste správně usoudil, že po ohluchnutí je ideální jít do pop music, jako jo? Nebo po nahluchnutí. Ale víte, my když jsme se spolu domlouvali a já jsem vás zval do tohoto programu, tak mě zaujala jiná věc. Víte, přátelé, pan profesor se mě tak jako začal vyptávat, říkal, a co to je jako za pořad a co tam je? A dokonce mě položil takovou otázku, a tam je dokonce i publikum. Takže byla řeč o vás, víte, taky. Já jsem vás nemohl zapřít, já jsem říkal, no ano, tam jako chodí publikum. A musím říct, to se panu profesorovi, ne, že nelíbilo, jo?
Ale říkal, víte, mě by se tak jako líbilo a nešlo by to tentokrát udělat, můžu to říct, pane profesore, ten váš nápad, jako, že by tam místo publika byly zvířata. On nemyslel funkcionáře, on myslel... Jako živý zvířata, to byl váš takový výtvarný jako nápad, jako myslím, že jsme dokonce... Proč výtvarný, takový lidský. Zvířecí nápad. Tak zvířecí nápad. Vy jste dokonce, mám dojem, mluvil o žirafách, že? Ano, to by se mi hrozně líbilo, jak jste tu tyčili ty krky takhle. Ano. Tak spokojit se musíte s krátkýma krkama. To se nám nepodařilo pan zajistit. Pan si protestoval, nebo on ne, říkal, produkce by to asi neschválila. To no ne, že neschválila, že by nesehnala 200 žiraf, víte, co to je za úkol? V Hradci Králové, ve Dvoře Královém asi jsou? Jo. Tam jich bylo moc? No dobře, tak ale představ si, ta ostraha ve Vrátnici a najednou 200 žiraf. Ne, my jsme zatížili tu závodní stráž, jako to... Dokonce, ale vy jste mě řekl, protože já jsem čekal, že pan profesor přijde s nějakým takovým nápadem výtvarným, přece jenom jako akademie, jo? Tak jsem čekal, kdy to přijde. Vy jste mě vyprávěl, pane profesor, takovej, že už jste jednu písničku inscenoval, to mě docela zaujalo. Někde v Itálii jste říkal? Můžete nám říct, jak jste to tam pojednal? Já jsem přemýšlel, že bychom to tady taky tak pojednali. To, jenom to řekněte... nebyla jedna písnička, to byl Milano Poezia, taková jako zvláštní festival poezie a performance. Ano. A já jsem si řekl, teď jsem napsal asi 50 nebo 80 písniček a náš syn, říkám, ty písničky, to bys neměl dávat publiku, tam se strašně svlíkáš. Aha. Má jako na mysli to, že zkrátka se tam odhaluje, že hovořím o lirice. Ano, ano, ano. To se na... Já už znám ten konec, víte, tak proto se změju, jako. No mě musíte... Už vám to řek. Ne, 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 jen to řekněte, v Itálii, jak jste to pojednal? No a tak jsem si objednal, takový byl velký jeviště, sál asi tak 50krát větší než tenhle. Ano. A teďka by prostě táhlo jako 200 metrů pódium, který jako vždycky jako vybočilo. A na tom jednom místě jsem seděl, vzal jsem si tam velký sud, kde jsem nechal zatopit a ten hořel v tom oheň. Ano. Teď jako ten byl vyšší než tady ten strop, asi tak cirka 20 metrů, to byla taková bývalá tovární hala. A teď stoupalo to teplo, ten žár. A já jsem pustil svoje 4 písničky. Jednu z nich jsme právě zahráli, ale k tomu ještě 3 další. Všechny takový lirický, sentimentální, slíkací, bych řekl. Jako slíkání duše, samozřejmě. No, tak. No. To jsem měl přesně na mysli. No, původně jste to měl na mysli, ano. Tak k tomuhle slíkání duše, já jsem tady tam seděl a pomalu jsem sundával svůj děv a házel jsem ho do toho barelu, jak hořel. Až jste tam zůstal? Nahý. Ha! Víte? No a pak jsem se zase oblékal. To už není tak zajímavý. Já jsem, pro koho? Já jsem původně přemýšlel, jestli by tak i tohle to u nás jako nešlo, ale víte zase, to, tady ty naše poměry v té televizi, když jsem si představil tady barel hořící, jako teďka tady všude ty hlásiče, víte? Nevím, co hlásili dřív, teď hlásí otevřený oheň, jo? Tady bychom škrtli a už tady máte hasiče až z Berouna, víte? Takže, ale líbilo se mi, kdybyste tady jednu tu písničku takhle pojednal, myslím no, si já jsem, ale bych s vámi v dů. V dů, jako? Ano, v tom slíkání bychom si říkali každý z jedné strany toho barelu. Ano. No ještě, že jsme to zrušili, tuhle variantu. Nevím, pane profesore, co budete dělat při další písničce. Já jenom vím a proto na to diváky dopředu připravím. Ta písnička má velice hezké téma, neboť pojednává o tom, že Petřín už je dneska nemoderní. Profesor Knížák. Potkám v barokním kostele, potom tě pozvu k sobě do postele. A taky někdy půjdeme na kávu, ale to až bude ruka v rukávu.
běhnem spolu divoké mejdany, vychladlý šampus popíjet k snídani. Budeme rovněž bohaté cizině, náš vztah pokvete v západním Berlíně. V Africe, Sydney a taky New Yorku vezmem si pro naši lásku ponorku. Vylétnem spolu na Mars, na Venuši, abychom rostli na těle, na duši. Vesmír je dneska nemoderní, lavičky vadí mladým snům. Jiná je láska postmoderní, vesmír nespatří důchodcům. Petřín je dneska nemoderní, hlavičky vadí hladek snů. Jiná je láska postmoderní, Petřín nespatří důchodcům. Petřín nespatří důchodcům. Petřín nespatří důchodcům. Petřín nespatří důchodcům. Je zase tohle. Nějaký řezník si u nás zaplatil reklamu, nebo co? Žádná reklama. Protestní akce. Se snad může, ne? To se může, ale pokud chceš držet hladovku, tak jíst se nemůže. Žádnou hladovku nedržím. Hladovka je okoukaná. Zahájil jsem protestní jedlovku. Je to stejný, ne? Jiný hladovějí až do úplného vysílení, no tak já budu jíst až k prasknutí. No ale co je to za protest? To není žádnej kumš, dosyta se najíst. No tak nějak na sebe upozornit musím, ne? A hladovka mě jako protest nevyhovuje, protože přitý bych měl hlad a to já nesnáším. A proti čemu vlastně protestuješ? Já protestuju proti tomu věčnému protestování. Tady je furt někdo s něčím nespokojený a mě už to nebaví. Proto jsem se rozhodl, že se tady manifestačně ujím k smrti. No jo, ale kde je potom záruka regulérnosti? Jak my víme, že nepodvádíš a tu jedlovku opravdu dodržuješ? Taky přece někdy musíš spát, ne? Tak nezapírám, schrupnu si občas, no a co? No právě, a jsme u toho. Co to je za protest? Vedne se spát a v noci chrápat. To ti nikdo neuzná. Dobře, a co pak on někdo hladovkáře kontroluje taky permanentně, jestli tu a tam do něčeho neďobnou? Pochybuju, že by ausgerechnet hladovkáře někdo kontroloval, to je každýho věc a navíc hladovka je dobrovolná. No, pro důchodce už skoro povinná.
tak dobře. Když protest, tak protest. A diváci vidějí, že tady máme pluralitu názoru. Jo. Zahajuji protestní hladovku. Nedám. Držíš hladovku, drž i žíznivku. No jo. Já vlastně neznám ani pravidla, že jo? Co se při takový hladovce vlastně dělá? Co by se dělalo? Nic. Leží se a drží se, no. No. Ale odskočit si snad můžu, ne? Ne. Ani když se mi chce? Ne. Protože při hladovce se ti ani nechce. Správný hladovkář si neodskakuje, protože ani nemá s čím si odskakovat. Teď já ji držím teprve chvilku. A jak tak na to koukám, je to taky to jediné, co udržím ještě. Teda já už nemůžu. Já mám docela hlad. Já jsem úplně přecpanej. Mám hlad. Já snad prasknu úplně. Hlad! Takhle, přátelé. Vy jste si možná už i někdy dřív všimli, že takovou slabinou většiny našich scének je konec. To nás trápí. Víte, my kolikrát nevíme, jak tu scénku nějak jako elegantně ukončit. A upřímně se přiznáváme, že ani teďka moc nevíme, jak bychom tohleto ukončili. No, tak to ukončíme tak, že já ukončím hladovku, no. A to by byl takový banální konec. No to je jedno, aspoň bych se najet. Ono by možná bylo efektnější dotáhnout tu hladovku do vítězného konce a umřít. To je dobrý nápad, ale mám jinej. Aby nám to nagranovalo, ten závěr. Tak co kdybyste vy všichni, jak tady sedíte, vyhlásili taky protestní hladovku? Jo. Jo? Ne, no my vás nenutíme, to je dobrovolný, že jo, ale... No rozmyslete si to, rozmyslete to. To je pravda, helejte se, není to tak špatný nápad, není. Jo? Ale opravdu rozmyslete si to a rozhodněte se včas, my to totiž potřebujeme vidět závazně. My jsme si totiž původně nakonec pro vás připravili takové malé pohoštění, víte? Jako chlebíčky, dokonce i šampaňské už se chladí. A kdybyste se rozhodli, že zahájíte hladovku, tak bysme to hol všecko museli zkonzumovat sami. Tak si to nechte projít žaludkama a dejte nám vědět a my jdeme zatím kontrolovat šampaňský, jestli je dost chlazený. A kraje tu herák. Kraje tu herák na chlebíčky. A tohle je docela hezký konec scénky, co říkáte? Krado, fuj, aby viac nekradol, odťať. Oh.
či náděje. Vykrádá či náděje. Defraudanti věry. Defraudanti věry. Ještě sa nič neděje. Ještě sa nič neděje. Iba na vás věry. Len na vás věry. Ideoví artisti. Ideoví artisti. Pokrokoví pízli. Pokrokoví pízli. Ještě som len odistil. Ještě som len odistil. Ako gáfor zmizli. Jak gáfor zmizli. Myslím, že netřeba představovat známá bratislavská skupina Elán. No a já jsem si přišel s Elánem pohovořit. Chlapci, možno? Možno pohovořit, pomluvit, můžeme, něco. Ono by se to mohlo jmenovat, tahle ta rubrika Hovory s Elán. Teda správně by se řeklo hovory s Elánem, jo? A to by zase nebyla taková sranda, že? No, chlapci, já jsem rád, že jste přijeli. Jak jste si všimli, tak publikum vás normálně uvítalo potleskem. Ne, že by těm lidem bylo líto peněz za vajíčka, jo? Nějak tenhle ten uvítací ceremoniál u nás ještě neujal. No to máš tak, to asi ty vaše české slepice tak nenesou, jak ty naše slovenské. Čo? Jo, to je pravda. No? To ty vaše slepice slovenský, to jsou úplný bombardňáky. No. Já jsem si zrovna říkal, kdyby se tenkrát nějaký ministr jmenoval Slanina, no, tak jsme měli z vlády Hemenex. Pánové, já jsem rád, že jste přijali naše pozvání bez předsudků. To se cení, bez předsudků. Zvláště, když já si myslím, že tenhle ten pořad je spíš česká záležitost. Ale ne, on není.
Vieš čo, ja ti poviem, že to vás poznajú aj u nás doma na Slovensku. Moja mamka, stará mamka, starý otec, aj z nejaké staré štruktúry vás poznajú všetci. No, a myslím si, že to nie je tak čiste česká záležitosť, takéto dvojice, tie komické, takže my máme tiež toho Lasicu Satinského, Gabčíkovo, Naďmára. No jo, ale s těma je velká sranda. A ještě větší by byla, kdyby došlo k protržení. No, myslíš, že jako k protržení, jako pretrhnutí hrádze? No. No, tak to by byla z Budapešti, víš čo? Největší plaváre na světě. A ty by došel na Petras, ten slovenský, ty poznáš, jak došel Maďar. V Liptovské Mare sa kúpe a začal sa tupiť a nepozná, jak sa kričí pomoc, topím sa, ne? Tak kričí, že šegíčetek, posledný raz kúpem. No ale ja věřím, že nedojde k protržení. Ja dokonce věřím, možná sem vůl, že nedojde ani k odtržení. Co? No, to jste velký optimisti, myslím. No, všimněte si, že já na vás nevyzvídám váš názor na tuto otázku. Mám na srdci jinou věc. Vy jste v téhle písnice, co jste teď hráli, než jsem přišel já, mám to zkazit, tak jste zpívali Červený šátečku kolem se toč. Jo? No. Evidentně česká národní. Aha. No, počkejte, to je publikum, já nejsem proti, já nemám nic proti tomu, jo? Já jenom se vás chci zeptat, jestli na to máte povolení. Na čo? Na čo? No přece každé hudební dílo je chráněno a platí se obrovský poplatky za použití zahraniční skladby. Počkej, v tom se zase trochu významně. Jednak jsme využili federální zákony, aha, za prvé, a za druhé, víš, no. Jo, vy jste využili federální zákony. No. A máte vy za ten Červený šáteček adekvátní náhradu? Víte, nějakou ukrajinskou národní, jestli máte? 3, 4. Nět! A to jsme optimisti ještě stále. To jsme optimisti, rozumíš zase. To rád slyším. To rád slyším. A teď mě zajímá, proč jste toho Červeného šátečku nepoužili větší kus? Víte, aby to bylo s ohledem k počtu obyvatel. Tak jednoduché, jak si Hurvínek válku pestuje, to není. K tomu zatiaľ ešte nemáme príslušné kompetence. Chápu. Já sice nevím, co teď budete hrát a budete zpívat, no nevím, ale vřele vám doporučuju. Použijte klidně Ohřebíčku zahradnici. Nebo já do lesa nepůjdu. Už trouběj, ano. Klidně to použijte a na kompetence se neohlížejte, však on už je někdo vyboxuje. Skupina Elán! Sestrička s kamárom, sem všetký kamárom, ktorý je vstupujú.
My už dobře víme, že divák je čím dál tím náročnější. Víte? Ono už mu nestačí pár laciných vtípků, i plitký humor. Divák už chce zase přemýšlet. A aby mohl přemýšlet, potřebuje vidět skutečné drama. No. Ale my taky velmi dobře víme, že v místě, kde začíná drama, končí naše herecké možnosti. A abyste si mohli popřemýšlet při dramatu, vyřešili jsme to tak, že jsme pozvali skutečného dramatického umělce. Jo. Už při vyslovení jeho jména pochopíte, že jsme pro vás uchystali mimořádný umělecký zážitek. Už pouhé jméno vyvolává chvění žen, dívek, panen. Doufám. Je to opravdový muž. Gentleman. Chlap. Chlap s velkým ch. Co budu říkat? Jiří Bartoška! Děkuji vám a dobrý večer. Já, přátelé, chápu, že pro své hosty umíte udělat to nejkrásnější antré, bylo nádherný. Hmm. Ale... To nikdo nemanipuloval. Já vím. Ale, přátelé, chvění panen, to už je prehistorie. Možná při zemětřesení. Tak na rovinu, co ode mě žádáte? No, my tady poskytujeme herci ideální možnost zahrát si něco, co nikde jinde není možný. No, Oni jsou režiséři podivíni, jo? No. My jich taky pár známe, jo? Jsou a oni kolikrát herce nutějí do úplných blbostí. No. Ano. To je pravda. No a do čeho mě budete nutit vy dva? Do ničeho. Tady u nás vládne svoboda. Počkej, myslíš režisér svoboda? Ne. Tvůrčí svoboda tady vládne, jo, jsem chtěl říct. Tenhle svoboda, jo. Jo, tady u nás můžeš hrát, co chceš, jak chceš. No. Nikdo ti do toho nebude mluvit. Třeba nějakou postavu, po který jako herec léta toužíš, a doteďka ti ji nikde jinde nedali. Kamarádi, těch je spousta. Tomáš, Hamlet, Cyrano, Richard III. No prosím, zahraj si to tu. No, co? Všecko. Moment, jak všecko? Můžu hrát jedno nebo druhý? Všecko. Možná na Národním nebo na Zábradlí. Tady si můžeš zahrát všechny ty chlápky najednou. To je pravda. Proč bys nemohl herec tvého formátu vytvořit úplně novou postavu? Takovou, řekl bych, syntetickou, která má od každého z těch slavných figur něco. Je takový mutant. No. Širák Cyrana. Můžeš mít hrb Richarda III. Ne. A rozpolcenost Hamletovu. A hraj. Oblíkli jste mě nádherně. Ale já jsem bohužel nikdy žádnou z těchto figur nehrál, co uděláme s textem. A text je nepodstatné. No, každá ta figura řekla nějaký výrok, větu, zvolání, který zná každý malý dítě. No. A vy myslíte, že s tímhle vystačíme? Určitě. Ty jo. A kdyby náhodou, přijdeme ti trošku pomoct. Jiří Bartoška. Kterou začneme? Já myslím, že se nejdřív zbavíme toho klobou. Svůj širák
odhazují v dál. No jo. Širák odhazují v dál, ale jak je to dál? Svůj širák odhazují v dál. Co pak, chlapče? Je něco v nepořádku. Ale no. Textová složka selhala. Nevím, jak je to dál. Já jsem pohádkový dědeček. Mohu ti být užitečný. Být. Či nebýt. To je, oč tu běží. Co to vidí? Co to vidí můj starý zrak? Ty jsi raněn. Ale... Vojsko tě opustilo. Bitva je prohrána. Království za koně! Tak, tady máš to, koně. A naval to království. Moment. Já jsem sice sliboval celé království, ale za celého koně. Ne za polovičního, jo. Počkej, a ty víš, jestli taky tohleto království nebude za chvíli poloviční? No, to nevím, ale doufám, že ne. No a, jako, a co s tím mám dělat? Nebo... Co s tím koněm mám dělat? No, vyšvihnout se do sedla a odsválat do dály, no. Ale, no. Ale napřed to slíbený království. Království bude. No tak, to mám radost. Ale v kuponech. A ono, Honzíku. A ono to pojede. Je to možný. Ten kůň je cvičený, celou dobu jsem ho na to naváděl. Moment, ale takhle to přece neskončíme, ne? Ne. Ono to pojede. To se uvidí, ale... Aby to mělo nějaký konec, tak jako ono to pojede. To není žádný výrok, že jo? Ne. Doteďka jsme tady pracovali s takovýma jako Hamlet, být či nebýt. To je výrok. Nebo Richard, království za koně, ono by to chtělo. My jsme si tady stěžovali, že nám dělali problémy ty konce, jako aby si teďka ty řekl za sebe nějaký zapamatovatelný výrok, něco jako za Bartošku něco. Ať to má konec prostě. No. Tak. Kdyby jsem to býval věděl, tak by jsem sem nechodil. To jsem ale pěknej. Playboy! Tak to je Bartoška. Začíná z holí, končí z holí. No, tak jelikož
se zatím nedostavil žádný vámi zvolený zástupce, aby ohlásil zahájení hladovky. Je teď na řadě malé občerstvení. Přátelé, berte si, ale ještě předtím slavnostní proslov. Vážení přátelé, jelikož je vlastně konec roku, i my vám chceme popřát do toho nového roku všechno nejlepší, všeho hojnost, hlavně persil, Ariel, vizír, Danone, anebo ne? Přátelé, Uno, přátelé, hlavně hodně zdraví. Investiční bank nemého moc Agrobank. Hlavně na zdraví a zdraví. Na zdraví, já se soubím na zdraví. Na zdraví, na zdraví.